teď si určitě koupím. A co vy? Buď jako Semkis. Staň se jedním z nás a buď členem naší komunity. Stačí dát swipe up. Děkuju za podporu. Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska tady máme opět Team of the Season, tentokrát z League One, což je francouzská liga. Jak můžete v pozadí vidět, Mbappé, Neymar, i ten Pepe by nebyl úplně špatný. Máme tady opět elite odměny, takže nás čekají 3 player picky, totspack, 100kpack, je to velká šance na to něco dropnout, zase nějak posunout svůj tým. Jinak, jak můžete vidět, mám už novej merch, odkaz na něj je v popisku videa, budu moc rád, když se mrknete. Sledujte taky Instagram merče slnc.cz, kde budou fotky nejenom mě, ale i hejtryse a dalších známých osobností. Doufám, že se tam ukáže třeba jako i Caster, Bendič, Patino a další. A určitě každý z vás, kdo si koupí merch, tak budu moc rád, když mi pošlete v něm fotku a já vás samozřejmě na ten profil nazdílím vás i u sebe, aby jsme byli takzvaně jedna komunita. A that's all asi o merchi, jdeme na to, proč tady vlastně jsme, což jsou ty odměny a nějaká šance zase posunout tým, tak pojďme na to. Di Maria Benitez, no Di Maria neby měl aspoň 3 weak foot, kámo, tak by byl tak hezky hratelný. Ale takhle je docela ryb, no. Bohužel, žijal. Nic, borci, jdeme na to, z tohohle v životě nic nepadlo, vy to moc dobře víte. Let's go. Klobouček, klasika. Ještě tak, když to vezmeš neprodejný. Děkujem. Let's go. I just wanna break the rules. Topka z Pakisty, kuchtička nie, toto nie, bráško, len toto nie. Tady je to asi klasický sellout, no, tak když to znáš. Ale rád bych taky něco z těch peků dostal. Kámo, takových duplikátů. Zpoždění obrazu je 2 vteřinky, megabalíček, tam taky nikdy nic nepadlo. Nebo minulé Alison vlastně. Aby jsme tomu megapeku nekřivdili. Jdeš o víkendu na Zetko Cup? Asi ani ne, kámo, upřímně. Sver, čus, kámo, zdarec. Teď nám to trošku naznačí, jestli se dneska bude dařit či ne. Evidentně nie. Já nechal 20 peků na zítra na Ultimate Toss, no. Tak snad ti něco padne, no. Víš, jak to je. Pančuky, čo jsou 4, no, aspoň něco. Tady to nebude už ani prodávat, no už. Už to chcem otevřít. Tak jo, borci. Jdeme na to. Food James. Let's go. 500 lidí, tady děkuju moc. Tak. Peklak jsme si teda zatím nevystříleli, to nemůžem říct ani popel. Ne, pointy nebudu nabíjet, určitě, kámo. Určitě nie. Jdeme na to. Kámo, to je taková, když si to vezmeš, to je taková šance, ty vole. Tak co otevřem, jakou? Přemýšlím, jestli střed nebo pravou. Střed. OK. První pick. Prosím. Di Maria, 2 weak foot. Ty vole, ale už to začíná, už se to blíží k té Paříži. Jako on, já ani nevím, jestli se dá s 2 weak foot hrát na Saba upřímně, ty vole. Už je tady PS, že? No, borci, What do you mean, guys? Sub skvělej, ale 2 weak foot, kámo. Jako jo, asi lepší varianta piku. 9-5, viď? Ale tady mohl být klidně Neymar nebo Mbappé, když je to jenom o 1 rating. Palič ho hraje v základu a hraje mu dobře. No já upřímně bych ho zleva mohl hrát, protože já zleva využívám hlavně levou nohu, ty vole. No, uvidíme, to pak nějak proberem. Tak pojď, prosím.
Tak buď, no vera ty rating, ty vole. Čo myslíte? Žiž nějak asi blbost, co? 8-4 pace. Tak to ne, no, o tohle. Kolik má? 3-3, tak to si nech, ty vole. Žižňák. Beratos. Jako 2 PSG. Jedno je jasný. Ve třetím piku bude hráč Paříže. Teď aby to nebyl Cavani, ty vole. To je úplně jasný, tam bude hráč Paříže. Bude to buď to Silva, nebo Cavani, nebo Neymar, nebo Mbappé. Nebo Marquinhos. 100% tam bude hráč Paříže. Dávám za to boty, ty jo. Neymar. Please. You hear? Aha, Fonte, ty vole. Kéž by tam byl ten hráč Paříže aspoň. Dobrý, tak zase z piku nic, přesně jak jsme to říkali, ty vole. Bow. Jména, ty jo. Jména rating. Počkej, ale ten jména? 4-3 triky, ty vole. S ním neuděláš ani kroketu. Kámo. Tak má největší rating, tak ho asi vezmu, že jo. Tady nemá smysl brát nikoho jinýho. I just wanna break the rules. No, tak picky dva sabové teoreticky, no, ale jeden má 3 skilly a druhý má 2 weak food, ty krávo. Jako Di Maria je dobrý, no, ale 2 weak food, kámo, toho se strašně bojím v blbým gameplay. Tak pojď, aspoň walkoutek teďkon. O, oh, modrá. Nope. James Rodriguez. To je kolik? 8. 8, 8. Jen nestřílej pravou, no. Pěkně. Budeš dneska streamovat Top Gaming? Nebudu, nebudu, kámo. Nejspíš nebudu. Až zítra víkendovku. Chamesko. Anderson k tomu, no, 8-8, do SBCčka, dobrá. Já si konečně koupil Thierryho, si koupil Andryho, jo. Nebo toho. Toho Saba Andryho. Počkej, jestli tady není někdo z League One. I just wanna break the rules. Protože bych chtěl udělat ještě nějaký ten upgrade. Co je to, nějaká Belgie, ne tohle, tyjo. Boavista, tak to. Thierry, on je kuru. No, tak nic. Já se bojím, bojím! Kámo, teď to prostě rozhodne o tom, jaký byly tady ty odměny. Buď to trashy, nebo kači. Bojím se jak svině, ty vole. Bude lala. No nevím, aspoň něco trošku. Tak pojďme. Základ tam je tam walkout. To vin. Kámo, já už jsem se tak strašně modlil v toho Bapého. Za kolik jde ta win? Nic extra, co? Ještě pa, no. Karta dobrá, To dík, no.
No tak to je trash tohle. No. No tak to je humus. Díky moc za zhlídnutí videa, pokud se ti líbilo, nezapomeň hodit palec nahoru a pro nový merch, který právě teď vyšel, mrkni do popisku videa a sleduj jeho Instagram a ke zakoupení je na sportfotbal.cz. Díky moc za podporu, mějte se hezky, ahoj.